Jaký by tak mohl být build? Já bych viděl Critical a Ginso. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Hej ho. Vyzkoušíme prostě. Nevím, jestli ten Hurricane. Vyzkoušíme Hurricane, vyzkoušíme Blatistr, Ginso s Rageblade a poslední třeba, to je jedno, vole. Essence Reaver. Jestli je to důležitý pro můj tým, je to něco takovýho, nevím, jo? Jak je? Dávka! Počkej, ještě si vylevelujem věci, bo. A co lítá? Mě nikdo nechytí. Jo, promiň, já jsem zapomněl, ještě si půjčím štít. Fakt nic neuteče. Já mám lifesteal. A malej. To já nezabiju. Nezabiju ani barona, ale tak to je trapný. Ta hydra není tak dobrá. Ne, nevadí. Hej, uhni. Je to na mě. Odbíruč. Tak, pojďme zkusit, jo? Jsem bless. Žádný slitování. Ok, to jsou cooldowny, co? Já už to nestíhám teda. Pardon, s dovolením. Já si musím dát svoje vlastní bindy. Už to skončilo. A musím si zapnout smartcast a normálně si k tomu sednout, protože to nestíhám klikat. Zdát se je až moc snadný. Jiskřím. Jsem bless. Ha, bleskově. To nejde ani stíhat. A já teď mám tohle. Běž. Konej nebo zemře. Jdu toho na to. Tady výbor. Jiskry připravený. Nechým se slibuju. Žádný slidování. Mě už z toho bolí prsty, vole. Ne, přepadnu ze zadu. To nebudou čekat. Neskově. Žádný slidování. Podle mě, když uprostřed teamfightu třeba jako kdyby odběhneš, prostě tým fightu odběhneš třeba získat vizi, víš, nebo něco takovýho, že si prostě řekneš. Ty vole, já tady sice tým fightím, to je strašně hezký, ale nedávají oni třeba náhodou barona a sakra, já jsem si nekoupil blue orb, jo? Tak prostě uděláš. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně A nebo víš co, prostě, když už máš pocit, že... Když už máš pocit, že už jako prohráváš ten team fight a že je to v prdeli, ale vzpomeneš si, že vlastně hraješ Ferryho, novýho čempiona, který má hrozně zajímavý a plnej kit, který nabízí spoustu skvělých a vybalancovaných možností, a tak si řekneš, a tak co kdybych se na to prostě tady v tom fightu vysral a půjdu si půjčit krabův štít? A máš krabův štít? If we're being completely honest, we don't think our champions have overloaded kits overall. Neuprostřed team fightu končí potion hoši. Smejte koupit. We don't think our champions have overloaded kits overall. Páni, to bylo něco. Oh, už jsem to nestih. Najednou si připadám nějakej pomalej s tím 500 movement speedem. Teďka se mi nebude chtít hrát polko už normální. Teďka už budu hrát jenom Ferryho. Jak funguje EQ? Takhle no. Moje chyba. Tak, můžeme vyzkoušet nějaký AP build, jestli chcete. Ale neznáme přepočty. Respektive tady nejsou rozebraný úplně, jo. Takže nevím, jestli je zrovna, vole, nutný. Teďka, vole, něco takovýho. Patřím sem. Překvapuje, že třeba nejsem schopný zabít toho barona, ty vole, solo. Bleskovej výboj! Pochápu, že ta hydra, vole, nelajstýle úplně. Podle mě Revenant z hydra nebude zas tak košer. Podle mě budeme chtít raději právě třeba Blatistr. Je možný, že... A, ten Essence Reaver bude asi docela dobrý.
Já bych se nedivil, kdyby byl prostě lepší spíš Phantom Dancer místo Runansu, který teďka overall není moc dobrý. A nějaký takovýhle build si třeba dovedu představit, že by mohl fungovat, k tomu navíc AD. Takže tohle to si myslím, že bude ten build, který se bude hrát. No tak to je slabý marksman, teď to si ani nesol, nebo barona. Slabý bůh. Slabý marksman. Tak a... Infinitu nemůžeš, když už máš Ginsu's Rageblade. To se možná potom vymění. Je pravda, že ono to docela, ono to vlastně všechno krituje. Tak můžeme zkusit Infinitu na místo Ginsa. Tohle nebude dokonalý, ale to život není nikdy. Okej. Okay. Jo, tak to je velký rozdíl. Cesty. Je. OK, Infinita je mnohem lepší. Jako z té nesilneme teďka Baruna ve 47. Ale to nevadí jako. Každopádně vypadá to, že Infinita je mnohem lepší. Manamunei, nemyslím si, že bude dobrá. Ale můžeme zkusit jako, jo. Zkusíme místo třeba, místo tohohle třeba. No, místo Essence Reaveru zkusíme Manamunei. A tady je ten item na stakování. Blesk ve zbraní, pozor na mě. No to se popovaž. To mě nabito. Elektrický. Rychle, rychle. Jdu jako chemobaroní. Drsní řeči, ale nakonec padnou. Hmm. Podle mě zbytečný, ona není ani mana hungry, ani to zase tak moc nedává. Vypůjčil jsem si Clipperino na Twitter. Úplně v pohodě, šéfe. Samozřejmě. Vyzkoušíme AP build, jo. A nebo respektive můžeme nechat AD, ale zkusíme třeba penetrační boty. Ale můžeme zkusit nějaký takovej on-hit. Čistý on-hit build. Jo, pro představu, aby jsme věděli, jak to zhruba bude... Jak to zhruba bude, vole, fungovat. Takže. Takhle. Co tam máme dál? Nashor, Stu, Wits and... Nashor nemáme. A co je poslední on-hit item, který můžeme vzít? Jo, tohle to není klobouk hrdina. Tohle to rozhodně není klobrc hrdina. Můžeme vzít tu hydru, no. To je takový jako on-hit item v podstatě. Ličbejn je na hovno. Ličbejn je úplně useless na všechny furt. Ličbejn nestavte nikdy a na nikoho, prosím. Ten item je k ničemu teďka, absolutně. A buď to tam dáme botrek a hydru, anebo tam dáme Rageblade s jedním critical itemem, nevím jestli je Worf teda. A tak vyzkoušíme, jako je to on hit item, no. Musím si pospíšit, lidi potřebujou mou jiskru. Přidej! Okej. Okay. Ultrašekovej laser! Jistřím. Boj je masakr. To damage je z Včka, není vůbec málo teda. Holy shit. Jako já mám 100 AP a penetrační boty a toho damage je teda jako úplný nesmysl, ale. Mizím. Hele, já jdu zkusit... OK, pojďme na to jinak, jo? Pojďme zkusit, co by se stalo, kdybychom stavěli normální Glass Cannon AP build, což jako nebude dobrá volba, ale kdyby náhodou, jo? My jsme náhodou někdy chtěli třeba koupit tenhle build, jo? A mít, vole, 700 AP, i když máme špatný runy. Na bíce, zastřelit padouchy, je to hračka. Ty vole, to bolí. To docela bolí teda. Zkoušíme to na Krabovi. Stojím za svou komunitou a můžu stát i za ostatní. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divnej. Kurva, on neměl to. No lítá to za 800, no. A lítá to přes hráče a přes zdi za 800. Tady tohle to je jenom takovej ten přímej. Cooldown 7 vteřin je teda docela jako dost. To se nebudeme tvářit, že ne. Na to, že by to mělo být APčko.
Ale jako to ale bolí. Já těm panňulákům nebudu dávat staty, jo? My chceme vidět ten do damage. Musím zmizet. Dota je pro malý děcka. League of Legends to je pecka. Zeri tu mám rád. Jako asi bych nebyl v šoku, kdyby se na ní stavěly penetrační boty místo a tak speed bot. Upřímně. Toho magic damage v tom kitu je úplně strašně moc. Ona je na půl APčko prostě. Basic a taky z pasivky z velké části. Dvojitý Včko je hrozný kotel damage. Spěchám. Plně nabito. A je to tady. Jistě připravený. Jaký range má to Ečko? Jaký jen bude štít? Jaký jen bude štít? Tak tohle je Zeri, Yoshi. Tohle je Zeri, champion, který je primárně braný jako marksman, který se hraje úplně jinak než všichni ostatní marksmeni. Je podobný. Vlastně nejvíc hernímu stylu je podobný Jinx, jestli vidíte ty podobnosti. Jo, sledujte to. Učko, Kvéčko, jo? Kdo takhle útočí? Jo? Dvojitý Včko. Jo? Akorát místo Flame Chompers, místo pastiček, má Ečko. A ultimátka má simulovat její jako pasivku Get Excited. Jo? To je vlastně snaha o to udělat hodnou Jinx, jako její protiklad. Jo, že vlastně tato tady má dotažený vlastně k dokonalosti. Dokud ona bojuje, tak má ten buff, Jinx by to měla mít stejně, akorát to má za killy v podstatě. Jo, ale je to vlastně protiklad, je to hodný protiklad Jinx tady tohle, nic jinýho ten champ není. Bude se hrát velmi podobně, až na to, že skáče přes zdi, dává magic damage, krade štíty, stakuje movement speed do nekonečna, resetuje si skoky, má resety na basic ataky a stokování armoru, který proměňuje v bonus AP damage, krituje, má on hit efekt a spoustu dalších vychytávek, které ještě neznáme. Cap má 1.5, takže je to asi moc ne. A jo, vidíš, podle všeho opravdu má 1.5 cap a tak speed. Protože z té se hraje přes kvéčko, takže a tak speed i tam ona nebude potřebovat v podstatě vůbec. Respekt, brácho. Jde Erko použít v Ečku. Já myslím, že jo, ale to potřebuješ dát, když jsi v range, že jo. Když Ečko zapneš, když kolem tebe nikdo není, tak ti to nic nedá. Jo, takže to můžeš dát. Můžeš teda, když letíš okolo. Čau. Ach, moje chyba. Nevím se, slibuju. Čerstvý vzduch. Ten je vzácný. To by byla Zeri, nový marksman, který přichází do League of Legends. A je před náma dobrodružství na vestovském serveru.